Bílkoviny, cukry, enzymy, vitamíny, tuky, to všechno jsou látky, které do sebe dostáváme. Někdo dostává hodně tuků, hodně cukru, někdo zase hodně bílkovin, méně těchto látek. Všichni se něčím živíme, aby nám rostlo tělo, abychom byli zdraví, abychom fungovali. A tato dnešní chemická úloha, tato dnešní laboratoř je o tom, že se podíváme, kde máme konkrétně bílkoviny a určitý typ cukru, v kterých potravinách, protože já bych řekla, že ty bílkoviny jsou asi jedny z těch nejdůležitějších látek, které bychom do sebe měli dostávat. Proč? Vůbec začátek. Od kdy se o bílkovinách můžeme bavit? To znamená, kdo je někdy někde objevil, popsal a posunul nás tak dál. Ten pán se jmenoval Hermann Emil Fischer a v roce 1902 za objev a popis bílkovin dostal Nobelovu cenu. Tak to je takový úvod. Jaké ty bílkoviny mají v našem těle funkce? To je docela dobré si ujasnit hned v začátcích. A začneme tedy tou funkcí stavební. Všichni, nebo tak hodně z nás, má na hlavě vlasy. Určitá část populace je už nemá, ale když se narodili, tak je měli. Ve vlasech máme určité bílkoviny. V nehtech máme určité bílkoviny. V chlupech, v kůži. Keratin, kolagen, ty látky se tak jmenují. Taky je obsahují různé šampony, ty kolageny, aby se nám do těch vlasů zase zpátky dostávaly, ale o tom nechci hovořit. Takže to je funkce stavební. Staví nám určitou část toho našeho těla, našeho zvířecího. Transportní. Nádech, výdech. Co se děje? Jestliže se nadechnu, tak do plic se mi dostává vzduch s kyslíkem a ten kyslík je potřeba po mém těle roznášet. Kdo se o to stará? Stará se o to bílkovina, která se jmenuje hemoglobín. Ta váže na sebe kyslík, stěhuje ho po těle, ale pozor, ona umí vázat i oxid uhelnatý, takže otrava oxidem uhelnatým proto probíhá tak rychle, protože neváže kyslík, ale oxid uhelnatý. Hemoglobín, transportní funkce bílkovin. Pak máme další funkci bílkovin, zajišťující pohyb. U nás, u lidí, je to pohyb třeba svalů. Aby se nám svaly hýbaly a to tělo někam nesly, vedly, za to může myozin, aktin, to jsou třeba dva příklady bílkovin ve svalech. Ale potom máme i organismy, které se pohybují ne tím, že kráčí, ale tím, že mají bičík a ten bičík dokáže pohybovat z místa na místo. V tom bičíku je tubulín a já jsem se tady pokusila nakreslit zrovna takový jeden organismus, který bez toho bičíku by se nemohl pohybovat a vlastně bychom tady ani nebyli my, ani bych tady nestála já. Další funkce je ochrana a obrana. Jsou některé bílkoviny, které umí náš organismus chránit proti nemocem, proti poruchám toho organismu, třeba imunoglobulíny. Takže zase bílkovina. Co dál? Řídící a regulační funkce. Tu mají hormony. To jsou látky, které jsou v našem těle velice důležité, protože řídí určité funkce našeho těla a bez nich bychom opět neexistovali. Urychlující chemické reakce. Těm se říká enzymy. Jsou to takové katalyzátory, látky, které, když jsou v tom těle, tak probíhají ty procesy tím směrem, jak mají probíhat, protože ten katalyzátor je vede. Jsou to enzymy, umí štípat určité látky a zase tělo může zpracovávat dál. Poslední tady v tom výčtu je funkce bílkovin jako zdroje energie, ale to už je opravdu to poslední, co bychom měli chtít, aby bílkoviny tuto funkci měly, protože je to nebezpečné, tři vykřičníky, jak to. Zdrojem energie pro naše tělo jsou zcela jiné látky, cukry, také tuky, ale ne bílkoviny. Ale když tělo tyhle ty látky nemá, strádá, je v nějakém režimu, kdy prostě nemá přísun cukru, nemá vlastní tuky, které by spalovalo, tak začne trávit samo sebe, začne se požírat a začne požírat tu svalovou hmotu, což není dobré a některé obrázky, které kolují na internetu, dívek, které drží drastické diety, ukazují, kam až to může vést. Mám tady kytičku, nebo tedy takovou bublinu. Pozor na denaturaci bílkovin. To je důležité si uvědomit, že my jsme člověk, ale my jsme vlastně chemická továrna.
jsme složeni z řady látek a jednou z těch látek jsou také bílkoviny a ty bílkoviny se můžou poškozovat. Jsme-li nemocní, potíme se, zvyšuje se nám teplota, tak to je fyzikální denaturace bílkovin, ke které může dojít. Proto není dobré s vysokou teplotou, kolem těch 40 stupňů, s ní nic nedělat a čekat, až teplota sama odezní. Nižší teploty, ty samozřejmě tělo se s nima nějak vypořádá, ale teploty vyšší kolem těch 40 stupňů už, nechci říct, že se nám vaří bílkoviny, ale bílkoviny už dostávají na frak, došlo by k té denaturaci a k denaturaci toho organismu. Těžké kovy, organická rozpouštědla, kyseliny, zásady. To jsou všechno látky, které nám také denaturují. Proto v chemické laboratoři, když pracujeme s modrou skalicí třeba, tak nosíme ochranné pomůcky, protože modrá skalice obsahuje měď. A měď je těžký kov, který, když se dostane do organismu, tak může nadělat paseku. Proto, když pracujeme s hydroxidy, tak také používáme ochranné pomůcky. Hydroxid patří rovněž mezi látky, mezi zásady, které způsobují denaturaci, stejně tak kyseliny a stejně tak organická rozpouštědla. Takže to je jenom takový stručný úvod. Já si ještě tadyhle přehodím na jeden slide, který jsem vynechala. A tam si něco můžeme říci úvodem k tomu, z čeho se vlastně ty bílkoviny skládají, jak se jim říká a jak jsme na tom my jako lidé. Tak, jsou to makromolekulární látky. Jak si představit makromolekulární látku? Jako látku hrozně velkou, dlouhou, nějaký řetězec. My si ukážeme v závěru, jak se ty bílkoviny tvoří, z čeho se skládají. Kdybyste si je vygooglovali, tak si také můžete vygooglovat název jiný, peptidy, proteiny. To jsou obdobné názvy, všecko značí bílkoviny. Kolik tak těch molekul aminokyselin, z kterých se vlastně ty bílkoviny skládají, musí být? Dočtete se, že od 100 do 2000 aminokyselin, když se svážou, tak vznikají ty makromolekulární látky bílkoviny. Ty se vážou něčím a to, té vazbě se říká peptidická vazba. Ano, vidím tady slovo peptidy, takže má to logiku. Ta vazba obsahuje prvek C, čili uhlík, kyslík, N jako dusík a H jako vodík, CONH. Vazba života se jí taky dá říkat. My si pak ukážeme, jak to vypadá konkrétně. Jak jsme na tom my jako živočichové, jak jsou na tom rostliny? Velký rozdíl mezi námi je. Rostliny si aminokyseliny mohou tvořit sami a z nich si potom skládají ty bílkoviny. Jak jsme na tom my? My v našem těle máme 20 aminokyselin, někdy se udává taky 21, takže 20-21, záleží na zdroji. Z nichž 12 umíme si vytvořit, ale 8 takzvaných, říká se jim esenciální, si neumí tělo nasyntetizovat a ty musí přijmout. A v čem je přijímá? V potravě. Takže vracím se zpátky k tomu titulu, víš, co jíš a proč, jak je důležité ta skladba toho našeho jídelníčku pro to, aby nám vznikaly všechny ty bílkoviny, které v tom těle máme a plnily všechny ty funkce. Uf, je to složité, ne? Ano, je to složité a je to dost hustý a jdeme na to zcela konkrétně. Takže máme tady nějaké potraviny a v nich budeme hledat bílkoviny. Budeme je hledat zase samozřejmě pomocí chemických látek, jak jinak, jsme v chemické laboratoři. Já už jsem si ty látky připravila, takže jenom si je teďka zopakujeme, nebo spíše vy se s nimi seznámíte. Tabulku máme hezky předpřipravenou, vzorku budeme mít 8, čili žádná flákárna. Látky máme zde vypsané. Voda. Voda je látka, kterou budeme analyzovat z důvodu toho, aby jsme si udělali takzvaný slepý pokus, prostě prostředí, kde ty bílkoviny nejsou, aby jsme viděli, jak to vypadá, takový vzorek. Druhý vzorek již je něco, kde třeba bílkoviny budou, já nevím. Jmenuje se to mléko. Tak, je to mléko kravské z krabičky. Tedy z krabičky, ale pro nás z krabičky. Druhý vzorek je tato nažloutlá kapalina. Na nádobce máme napsáno vejce žloutek, čili vejce, když si rozklepneme a rozdělíme, tak získáme žloutek a bílek. Takže máme vejce žloutek, vejce bílek. Pak tady máme jablečnou šťávu 100%, která vznikla skutečně tím, že jsem roztrouhala jablko a vymačkala z něj tu šťávu. Bylo tedy hodně šťavnaté. Hledáme v něm bílkoviny. 100% pomerančová šťáva, opět vyždímaný, vymačkaný na citrusovači
pomeranč a šťáva z něho a potom roztrouhaná mrkev, tady už nejsou žádná procenta, protože to je výluh do vody, takže to už není 100% roztok, ale něco. A pak je tady masný výrobek, kolečko šunky, vepřové, chybí mi tady třeba luštěniny, ale to už bychom těch vzorků měli hodně, sojové mléko nebo vařený hrách, čočka, fazole. A mléčné výrobky, jako je třeba tvaroh, sýry, moučné výrobky. Máme tu jenom něco, 8 vzorků. Vzorky si převedeme do zkumavky, protože to je taková klasika. Analytiku neděláme v této naší improvizované laboratoři poprvé. Takže víme, že vzorků máme vždycky víc a pracovat budeme jenom s určitou částí, abychom mohli analýzy opakovat, kdyby bylo potřeba. Takže žloudek máme naředěný trochou vody, protože jinak by to těžko šlo vpravit do té nádobky, to též s bílkem, i když s ním to bude trošku složité, ten se nám tak táhne. Takže bílek. Do pětky nám patří co? Do pětky nám patří jablečná šťáva. Pokusím se přelít. Snad nepřeleju, ne, je to dobré. Co ta jablečná šťáva, pomerančová šťáva a mrkev? Mohli byste si říct, proč tam hledáme bílkoviny? Tam přece nejsou. Pocitově to možná tak cítíte. Oni tam nejsou, ale my je přesto máme na tom jídelníčku. No tak třeba se nám podaří tam najíst něco jiného, co je důležité v tom našem jídelníčku. A proto je v něm máme. Tak proto je máme i tady. Šestka, sedmička, mrkev. Tak. Vrátím. Tak. A osmičku necháme prázdnou, protože to kolečko té šunky v žádném případě nevpravíme do té zkumavky, budeme tu analýzu dělat na Petriho misce, ale někdy děláme analýzu tak, že maso rozemeleme, uděláme z něj trošku naředěný vodní roztok a potom ho vpravíme do zkumavky a pak už ta vlastní analýza probíhá úplně stejně. Vždycky jde jenom o to, jak ty vzorky převedeme do kapalného stavu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a osmička je zde. Tak. Co budeme vlastně dělat? My budeme hledat, pozor, ta analýza, v čem je vlastně. Co hledáme? Hledáme bílkovinu. Hledáme-li bílkoviny, hledáme vlastně tu peptidickou vazbu. Jak ji budeme hledat chemicky? Musíme využít nějaké reakce, kterou chemici před námi vymysleli. Ona dobře funguje a krásně nám ty bílkoviny demaskuje. Modrá skalice, modrá, krásně, tyrkysový roztok. Bezbarvý roztok je další chemikálie, kterou budeme používat, a je to hydroxid sodný. Proč? Kvůli zásaditému prostředí. Vidíte, že v řadě našich pokusů hydroxid sodný vystupuje. Je to chemikálie, která nesmí chybět v žádné laboratoři. Tyhle dvě chemikálie, jsem si je připravila tady do těch kádinek, budeme teďka vpravovat do toho roztoku, ale co se tam vlastně bude dít? Tak ukážeme si to nejprve na té vodě, kde doufám, že se nebude dít nic, a proto si to na tom vysvětlíme. Takže přidáme zásadité prostředí. Barva se nám nezměnila. Přidáme hydroxid. Teda hydroxid už ne, ale modrou skalici. Opět nic se nám nestalo, jenom se nám to trochu srazilo. Tak to protřepeme. Takže roztok nám zmodrál, protože modrá skalice byla modrá a vlastně nám nevznikla žádná jiná barevná látka, žádná sraženina, nic takového, prostě modrý roztok. Voda je slepý pokus, nefunguje, není v ní bílkovina. Takhle to má vypadat, když tam bílkovina není a ten roztok byl čirý. Vezmeme si teďka to mléko, o kterém předpokládáme, že tam snad ta bílkovina nějaká bude. Přidáme zásadité prostředí, nic se nám nestalo a přidáme modrou skalici, vidíme, že se nám tam začíná to barevně měnit a takhle to hezky protřepeme a už máme nějakou jinou barvičku, když to takhle porovnáme. Voda, mléko. Máme fialové zbarvení. Ještě udělám žloudek a pak
Vlastně uděláme všechno a pak to teprve vysvětlím. To bude rychlejší. Vezmeme žloudek. Kde tu bílkovinu očekáváme na 100%? Protože je to vajíčko. Tak. Máme a promícháme. Takže krásně vidíme temně fialové zbarvení. Máme to zhomogenizované. Nádherně. Porovnáme s mlíkem. Ta intenzita je vidět, že tady je skutečně tmavší. Tak, co bílek? Teď už je to rutina, zásadité prostředí, modrá skalice, šup, crndám po stole, což není dobré. Proto si otřu ruce, otřu stůl a jedu zpátky. Vejce bílek. Pořádně protřepat, protože sám o sobě je hodně hustý. Teď se nám ještě trochu srazil. Žloudek, bílek, fialové, intenzivní zbarvení. Jedeme dál na pětku, což je jablečná šťáva 100%. Ta má takové nahnědlé zbarvení už sama o sobě, tak uvidíme. Přidali jsme zásadité prostředí, modrou skalici, je to pořád totéž. A máme jakou barvu? Temně zelenou. Tak, takže žádná fialová. První po vodě z těch zkumavek, která nám nesfialověla, co pomeranč. Tak. Je to obdoba ovoce zase, jablečná šťáva, pomerančová šťáva, opět temně zelená barva, žádná fialová, to mě hlavně zajímá. Tak, zásadité prostředí do mrkvové šťávy a modrá skalice. A jsme na modré, nejsme ani na zelené, ale na modré. Hlavně, že nejsme na fialové. Tak, teďka si vezmeme tu šunku. Šunku pokapeme zásaditým prostředím a teď na ta místa přidáme modrou skalici. Tak, a necháme to být. Chvíli to necháme působit, protože teď nám to bude rozhodovat čas. Ještě to trošku možná tyčinkou malinko promícháme. Mám tyčinku, promíchám to takhle pipetou. Tak. Tak. A necháme působit. Za chvilku se k tomu vrátíme. To není tak průkazné, nemáme to převedené do roztoku. No ale teď už se musíme zaměřit na to, co se nám tady vevnitř děje, protože se nespokojím jenom s tím, že co je fialové, je bílkovina, ale musíme pochopit, co se tam také stalo. Všimli jste si, že do všeho jsme přidávali hydroxid sodný a modrou skalici. Hydroxid sodný kvůli zásaditému prostředí, protože ta reakce musí běžet v zásaditém prostředí. A modrou skalici proto, abychom tam vpravili nějaký barevný jont a aby nám v tom prostředí s tou bílkovinou nějak reagoval. Ne jakýkoliv barevný jont, ale barevný Cu2+ má modré zabarvení. Kation mědí je modře zabarvený. A teď, co se tam děje? Já to nebudu psát, protože to by bylo hodně, hodně složité a ani ten vzorec sama si nepamatuju. Ale vysvětlím. Je-li ve vzorku přítomná bílkovina, to znamená, že má dvě a více peptidových vazeb, protože jakmile už se mě svážou dvě aminokyseliny, tak dostanu monopeptid, pak dostávám dipeptid a tak dále. Takže jakmile tam mám přítomny ty peptidické vazby, dvě a více, tak se mi navážou na ten
dvojmocný kation tmědi a způsobí vznik komplexu. A ten komplex, taková krakatice, nám tam vznikne, podle toho, kolik je tam taky těch vazeb, kolik mám tam těch jontů té mědi, takto navázaných, tak nám vznikne takový komplex, který se vyznačuje fialovým zbarvením. To je bingo. To je to, oč tam běží, zjednodušeně řečeno. Zásadité prostředí, přidám modrou skalici, je-li tam dvě a více peptidických vazeb, vznikne mi komplex a ten komplex je fialový. Takže čistá voda neobsahovala žádnou bílkovinu, čili žádnou peptidickou vazbu, nemohl mi vzniknout fialový komplex. Mléko, bílek a žloudek jsou látky, které v sobě mají bílkovinu, takže peptidické vazby jsou přítomné, vytvoří z mědí komplex a ten komplex má fialové zbarvení. Co tady tyhle ty tři poslední? Zelené roztoky pomerančové jablečné šťávy a modrý roztok mrkvové šťávy. Evidentně bílkovinu neobsahují. Přesto jsme je dělali, takže proč je máme v tom jídelníčku? Proč tyhle ty látky máme v tom jídelníčku? Co od nich očekáváme v našem těle? No tak zkusíme udělat další pokus, že tyhle ty tři látky strčíme do kádinky s horkou vodou a za chvíli se na ně podíváme, co se s nimi bude dít. Vrátíme se ještě k šunce, protože když se podíváme na tu šunku, tak vidíme, že jsou místa na té šunce, která jsou fialová. Takže tam jsou ty bílkoviny, tam my jsme vpravili ten hydroxid sodný a tu modrou skalici a místa nám zfialověla. Tak. Proč jsme pracovali s těmi jablečnými, pomerančovými a mrkovými výluhy a šťávami, když v nich nebyla fialová barva, tudíž v nich nebyly žádné peptidické vazby? Proč jsem je zařadila? No, protože my je taky zařazujeme na náš jídelníček. A proč je tam zařazujeme? Můžeme se teďka o tom něco dozvědět. Já jsem vložila před chviličkou ty zkumavky tady do té kádinky, jenomže jsem tam vkládala dvě tmavě zelené zkumavky a jednu modrou. A co tam máme teď? Jednu hnědo-oranžovou, jednu žlutou a jednu modrou. Mrkev nám zůstává stále modrá, zatímco jablečná a pomerančová šťáva nám zežloutly, zoranžověly, ono nám to půjde až možná na takovou červeno-hnědou. Tam něco probíhá, probíhá reakce. Co se změnilo z toho stavu, když to stálo ve stojánku a teď je to v té kádince? Teplota. My jsme přidali horkou vodu a do té horké vody jsme dali ty naše zkumavky. Takže ovocné šťávy po přidání zásaditého prostředí hydroxidu sodného, modré skalice a zvýšené teploty proběhla nějaká reakce. Jaká? Co se tam děje? No, právě jsme si dokázali, že v těchto dvou ovocných šťávách, jablko a pomeranč, jsou přítomny cukry, kterým se říká redukující cukry. Konkrétně jsou to cukry, které se jmenují fruktóza, neboli ovocné cukry v jablku i v tom pomeranči. Jak to, že jsme je takto dokázali? Zaznělo teďka slovíčko redukující cukry. Co znamená, když redukuji hmotnost? Znamená, že tu hmotnost snižuji, tedy snažím se zhubnout. Co znamená, když v chemii redukuji oxidační číslo nějakého prvku? Já ho snižuju. Jaké oxidační číslo má měď v modré skalici? 2+. Tady máme měď také, protože jsme ji tam vpravili v podobě modré skalice, ale už zredukovanou. Měď, která zhubla. Měď, když zhubne z dvojky, tak zhubne na jedničku. A projeví se to barevnou změnou. Takže to je takový krásný pokus, který nám dokáže, že se pohybujeme v nějakém redukčním prostředí a tím redukčním prostředím je pro nás ten cukr v tom ovoci, ta fruktóza. Protože my jsme měli ovocnou šťávu, my jsme do ní přidali dvojmocný kation mědi, který byl modrý a zásadité prostředí. A pak jsme to zahřáli v té horké vodě a proběhla nám redukce. Proč? No, protože tam je někdo, kdo umí redukovat. Kdo to je? Fruktóza. Umí nám zredukovat dvojmocnou měď na měď jednomocnou a ta má jinou barvu.
Takže se nám to takhle krásně barevně projeví. Takže tyhle ty tři šťávy vůbec nemusíme říkat, když provedeme test bílkovin, že jsou ty vzorky na vyhození. Stačí přinést horkou vodu, zamyslet se nad tím, co by tak v těch šťávách mohlo být za chemii. Cukry se totiž probírají hned za bílkovinama, jak na základní, tak na střední škole. No a provedeme si důkaz těch redukujících cukrů. Takže, abych to shrnula. Proč jíme bílkoviny? Abychom do sebe dostali látky, které potom v našem těle plní, když se tedy přetransformují na něco jiného, plní funkci, která je nezbytná, ty jsme si řekli v úvodu, nějaké ty stavební, transportní, katalytické a tak dále funkce. A za druhé jsme se podívali, že v tom jídelníčku máme taky spoustu jiných látek, které neobsahují bílkoviny, ale obsahují něco jiného. A my jsme si dokázali, že to jsou třeba konkrétně u těch ovocných šťáv redukující cukry. Tím cukrem je fruktóza, nebo v jiném ovoci to může být i glukóza. A to jsou taky důležité významné cukry, které na tom jídelníčku máme mít. Takže jsme, ale všeho s mírou. To znamená, svět potřebuje míry a potřebuje jich spoustu, aby každý měl svého míru a s tím mírou mohl konzumovat ty potraviny, aby byl zdravý, aby dobře rostl, aby mu všechno fungovalo. Dejme si i ty nezdravé věci, ale zase s mírou. A ten mír, aby nám jich měl spoustu sebrat, aby na nás zbylo jenom málo. Ještě jedna věc na závěr vysvětlení. Proč je to mléko tak světlé a proč je ten žloutek a bílek tak tmavý, ta fialová barva? Protože v tom žloutku a bílku je skutečně bílkovin spousta. A co to mléko? Pijeme mléko, budeme zdraví. Pozor, mléko nepijeme kvůli bílkovinám, ale kvůli vápníku. A to ještě v určitém období, protože potom ten vápník už nepřijímáme, když jsme starší a staří. Ale hlavně mléko je hodně vody. Těch bílkovin jsou tam asi 3 gramy na 100 gramů mléka. To znamená, zbytek je voda a jiné látky, hlavně tedy voda. Takže chci-li dostávat bílkovinu z mléčných výrobků, tak pojídám tvarohy, sýry, jogurty, což jsou ty kysané produkty a zbavené i hodně vody. A tam je bílkovin potom hodně, zvláště v různých sýrech, tvrdých sýrech a tak dále. Takže tímto zakončuji diabetologickou přednášku na chemické téma, proč jíme bílkoviny a určitý typ cukru. A vy, až budete sedat k plnému talíři svých látek, tak se podívejte, co tam máte a jak by se vám ty látky tvářily, kdybyste si tam přikápli NaOH a měděný kation ty. Pak by se to ovšem nedalo jíst, ale zase byste si něco dozvěděli. My jsme dělali úlohu, kde jsme si hráli s bílkovinami, s ovocnými šťávami a hledali jsme tam tedy ty, nebo s potravinami, kde jsme hledali bílkoviny, ovocné šťávy, kde jsme hledali redukující cukry. Bylo to hezké, samé barvičky, ale zazněla tam spousta pojmů. Bavili jsme se o nějakých peptidech, že mají peptidickou vazbu v sobě. A já teď považuji za nutné trošičku si pohrát, postavit si pár zvířátek a ta zvířátka potom pospojovat a trošičku si to uvést na pravou míru, to složité, co jsme dělali. Takže peptidická vazba, peptidy, aminokyseliny, proteiny, bílkoviny. Já jsem si tady na stole už postavila několik vlastně molekul. Můžeme se na to dívat jako na nějaká zvířátka, ale to je tak v mateřské školce, ale my už nejsme v mateřské školce, tak my už tomu budeme říkat molekuly. A ty molekuly všechny mají něco společného. V každé vidíte modrou kuličku, v každé vidíte za černou kuličkou takový kruh a na něm červenou kuličku a v každé blízko té červené kuličky s tím kroužkem vidíte červenou kuličku s bílou kuličkou vepředu. Takže kuličky, kuličky, kuličky a ty kuličky nám představují nějaké atomy. Takže vezmu-li si do ruky tuhle tu jednu, hezky si ji zorientuju a řekneme si, co to vlastně je a co nám to představuje. Držím aminokyselinu. Jmenuje se to aminokyselina, nebo je to druh látky, které se říká aminokyselina. To znamená, že obsahuje jak kyselinu v sobě, tak aminovou skupinu. Takže začneme tou kyselinou. Tady vepředu máme C uhlík, z něj dvojnou vazbu na kyslík
a z něj jednoduchou vazbu na kyslík a ten ještě drží jednoduchou vazbou vodík. COOH. To je skupina karboxylová a značí nám tu kyselinu. Jedeme dál, tady máme černé uhlíky, bílé vodíky a na konci máme takový ocásek, modrou kuličku a z ní dvě bílé kuličky na ní navázané jednoduchými vazbami. To je dusík N a dva vodíky. Takže kdybych si měla tenhle ten model převést na vzorec, tak napíšu C, O, O, H. Tady bude další uhlík, k tomu se pak vrátím. A tady na konci bude dusík a dva vodíky. Teď mám tady jedna, dvě vazby. Ještě dvě vazby musím k tomu uhlíku přidat, aby byla dodržena všechna pravidla organické chemie. Když sem navážu jeden vodík, který tam patří, tak sem můžu potom vázat různé další látky, ať už jenom samotný vodík, nebo nějaké další řetězce. Takže já, když držím teďka tuhletu molekulu, tak mám tady navázaný tenhle ten řetězec. Tohle to je to, co mi chybí tady na tom vzorečku. To je CH3. Ještě takový malý kurz. Kyslík je vždycky červená, uhlík je černá, malá bílá je vodík, modrá je dusík. Tyhle ty krátké vazby jsou jednoduché, ta flexi dlouhá vazba je dvojitá. Čili tohleto je tohleto místo. Aminokyselina, kterou teď držím v ruce, se jmenuje alanín. A je to druhá aminokyselina v pořadí, když si je nějak začneme učit vyjmenovávat. Já si vezmu do ruky nejjednodušší aminokyselinu, která se jmenuje glycin, obsahuje dva uhlíky, dva červené kyslíky, 1, 2, 3, 4, 5 bílých vodíků a jeden modrý dusík. Máme tuto aminokyselinu, pak máme další. Se sírou je to cystein. Alanín, druhá nejjednodušší. Serin, ten je podobný cysteinu, podívejte se, akorát, že serin má OH skupinu, SH skupinu má cystein. A pak takovej trošičku už komplikovanější je ta aminokyselina, která se jmenuje treonin. Takže aminokyselin máme spoustu a teď, jak je navážeme do sebe, abychom tam měli tu peptidickou vazbu, kterou jsme si dokazovali v těch bílkovinách. Takže já jsem si nakreslila alanín, k němu si nakreslím glycin, takže takhle, šup, šup, tady N, tady H, tady H, tady H, tady H. Tak takhle se nám hezky dvě molekuly aminokyselin potkají a teď by se měly svázat. A jak to bude probíhat? Tak my si je tady dáme hezky na stůl, abychom to viděli. Dáme si glycin a za glycin, to je tenhle, a za glycin si postavíme alanín. Tak, alanín. A dáme si je takhle hezky za sebe, jako to máme nakreslené. Protože teď je důležité, kde nám ta vazba vznikne. Na konci toho prvního, té první molekuly aminokyseliny, máme NH2 skupinu. Alanin přistupuje svým karboxylovým kyselinovým začátkem. Nepadej, panáčku, teďka tady dojde k tomu svázání. Vezmeme si OH skupinu z té karboxylové kyseliny. OH. A co kdybychom jí tady přivázali vodík? To dostane molekulu vody a ono to taky tak funguje. Takže my vezmeme vodík z NH2 skupiny, svážeme a máme molekulu vody. Tohle je ale zbytek, který se nám spolu sváže. Šup. A teď, když se tady podíváme, tak máme C, dvojná vazba kyslík, N, jednoduchá vazba vodík. Tohle to, co držím právě v ruce, je první peptidová vazba v řetězci, který teď budeme tvořit. Položím na stůl a máme. Takže tady si to můžeme na tom nákresu ukázat. Tady odsud jsme si vzali ten vodík, tady jsme si vzali to OH, dohromady nám to vytvořilo H2O a tady v těchto těch dvou místech se nám ta vazba spojila. Čili tady nám vzniklo CO, NH, to je tohle místo, tady nám vypadla ta voda. A co tam bylo dál? Pak už jenom opíšeme začátek,
glycínu COOH a tady od toho místa musíme dopsat ten zbytek. CH, čili tady bude CH3, protože to je alanín, a tady bude NH2. Takže takhle, když to rozepíšeme po těch prvcích, a tohle máme už ten peptid, který je složený z navázaného glycínu s alanínem. Na stole ho máme tady, první voda nám vypadla. Fajn, tak teďka začneme přivazovat další. Přidáme další aminokyselinu. Přidáme si ji tou kyselinovou částí sem, musíme si to zorientovat, tady, kde máme ten NH2 konec. Tohle potřebujeme přiblížit k sobě a už pracujeme na vývoji další molekuly vody, kterou máme. Takže vodík z NH2 skupiny, OH skupina z té karboxylové skupiny a už se nám to sváže. Takže v přímém přenosu nám vzniká další peptidická vazba, už druhá v pořadí, takže tady je první, tady je druhá, stůj, potvoro, připojíme další aminokyselinu zase tím karboxylovým koncem a teď si musíme najít tady ten NH2 konec, ten je tady. Tak, šup k sobě, OH skupinu z té karboxylové, vodík z NH2, mám další molekulu vody, připojím a v tomto místě mám v pořadí třetí peptidickou vazbu. Tak, zorientuju, takže si najdu ten NH2 konec. A poslední, který mi přistupuje, je serin. Takže přistoupí, tady už máme aminokyselinový řetězec, který nám vzniká, tady ten peptid. A máme tady zase místo vazby COOH, skupina, která dá základ vodě a tom vodíku a máme další molekulu vody a v místě tomto se nám vytvoří čtvrtá peptidická vazba. Jedna, druhá, třetí, aby se mi to nerozpadlo, a čtvrtá. Čtyři molekuly vody by měly ležet na stole. Jedna, dva, tři, čtyři. Všecko je v pořádku, tady je začátek toho řetězce, to je toho našeho malého peptidu a tady je konec. Čili zase do tohoto místa by přistoupila další aminokyselina a vytvořila by molekulu vody a peptidickou vazbu za ní další a další a další. Pojmenování je trošku složité, tím nebudu dětem motat hlavu, ale máme takovou hezkou anakondu, hada z aminokyselin a ten se, můžeme mu říkat, anakonda. Takže to je na závěr takové trošku vysvětlení, jak tam vzniká ta peptidická vazba, jak ta peptidická vazba vypadá. A úplně nejlepší je si vždycky postavit kuličkový model těch molekul, protože na něm to krásně vypadá a je hezky se na tom dá vysvětlit, jak to funguje. Takže tím bych uzavřela úlohu o bílkovinách, redukujících cukrech, tím, že jsme si postavili takový krásnou malinkatou bílkovinu. A vy si běžte nadlábnout nejlépe nějakou bílkovinu.